Ahoj, ahoj, děkuji, že jste tady. A když jsem viděla, co máte dneska na programu, tak to všechno znělo tak super sofistikovaně a určitě čemu se všichni hodně věnujete. A pak tam byla tahle jedna věc, která se jmenuje, a mě to překvapilo, jak se to jmenuje, jak motivovat vývojáře. Mě to překvapilo, že se to jmenuje takto a že to říkám zrovna já, protože já vývojář nejsem. Ale chtěla jsem vám říct něco možná trochu o své kariéře, o své cestě a jak motivace funguje u mě. A možná, že si třeba z toho něco málo vezmete, nebo potom po té přednášce přijdete za mnou a řeknete bullshit, tohle prostě vůbec takhle není. A si úplně mimo. A já nakonec pro vás mám i dokonce takové cvičení, který potřebuje papír a tušku. A já jsem přišla úplně asi z jiného světa, protože jsem předpokládala, že když jste celý den a na takovéto akci, že asi máte papíry a tušky, třeba si píšete, ale pak jsem zjistila, že ne, že vy to asi rovnou převádíte do kódu, protože tušky a papíry prostě nemáte. To nevadí. Takže na poslední minutu tady jedna záchrana. Není toho úplně dost? Tak jestli máte třeba v mobilu potom nějakou aplikaci jako Instagram, tak můžeme kreslit na tu story prstem, nebo pak sketch, jestli nemáte Instagram. Prostě nějak vymyslíme, až k tomu se někdo směje, že ani Instagram, to asi moc nefunguje. To nevadí. No prostě to nějak uděláme. A ta moje přednáška bych chtěla, aby byla o třech věcech. Jedna z nich je risk, jedna je remcání a ta třetí je komfortní zóna. Respektive vystupování z komfortní zóny. A mně se tak jako bude asi to průběžně prolívat. A já jsem si to nechtěla záměrně tuhle přednášku úplně 100% přepravit. Proč? Protože já nesnáším mluvení na veřejnosti. A čím víc to dělám, tak tím je to snazší. A já si pamatuju kdysi dávno ve škole, když jsem měla třeba být vyzkoušená před třídou, tak to byla moje největší noční můra. A já jsem potom se vědomě tomu začala víc a víc vystavovat. Já jsem se dokonce přihlásila na brigádu v kině, kde jsem měla před celým kinem uvádět ten film a říct, o čem bude. A ten první moment, poprvé, kdy jsem tam přišla, tak to bylo totální katastrofa, úplně disaster, protože jsem tam stála v tom kině, kde bylo jediný světlo na mě, všechno ostatní bylo černý, plný kino a já jsem nemohla říct nic, fakt nic. A ty lidi byli super, oni ještě zatleskali a dobrý, nevadí. A já jsem jela tramvají domů a říkala jsem si, tak to teda fakt už nikdy. A v ten moment jsem si pak myslela, že nikdy a teď jsem tady a mezi tím, co jsem tady a mezi tím, co jsem si řekla už nikdy, jsem byla na pódiu hodněkrát. A jenom díky tomu, že jsem to překonala, tak jsem se třeba dostala s biznesem i v kariéře na místa, které by jinak nešly. A o tom vám trošku chci říct víc. A na začátku se musím představit. Tak moje jméno Božena Řežábová. Já jsem CEO a spoluzakladatelka Gamey. My v Gamey vytváříme herní sociální síť, globální startup, 3 roky, 22 lidí z Prahy. A myslím si, že jsme se dostali do fáze, kdy si můžeme říct, že za sebou máme super úspěchy, že za sebou máme i těžké momenty. Některý z nich s váma chci nazdílet určitě. A my jsme byli, naše hry hrálo přes 60 milionů lidí za dobu naší existence. Časopis Světový Marketing Week nás označil mezi 100 nejinovativnějších značek na světě. Spolupracovali jsme s fakt super značkama a měli jsme i temnější momenty. A tohle všechno byla nějaká cesta, která začala tím, že jsem byla ochotná jít do nějakého risku. A to je jako první věc, o které vám chci říct. Tak kromě toho kina si vybavuju ještě jeden moment, který si myslím, že mě docela ovlivnil, je, že já jsem nevěděla, jako čím budu. Že to se nás vždycky všichni ptají, jako čím budeš, až vyrosteš a tak. Já jsem to strašně dlouho nevěděla a říkala jsem si tak, nevím, něco jako doktor třeba, protože mě bavila chemie, fyzika a biologie. A já jsem udělala přijímačky na lékařskou fakultu a jela jsem vlakem si zapsat, že teda budu doktor. A v tom vlaku se něco stalo. V tom vlaku jsem si uvědomila, že jako ne, že to nechci, ale že to jako ne dost chci, že mi je to vlastně tak trochu jedno. A já jsem vystoupila v Praze, otučila jsem se, nezapsala jsem se a jela jsem domů. A přijela jsem domů a řekla jsem, nebo musela jsem říct, že mami, tati, nebude ze mě doktor. A to bylo hrozně těžké, protože já jsem neměla žádný plán B. Já jsem to neměla promyšlený a pro mě to byl velký krok do něčeho, co nevím, co se stane. Že jakoby něco, nějakou jistotu nechávám za sebou, kterou možná, jako, která je možná dobrá, ale něco, co jako se mnou nic nedělá. A jdu do něčeho, co neznám. A tenhle moment nakonec dopadl dobře. Asi, nevím, začala jsem studovat na ekonomce, ale jenom proto, že jsem neměla kde bydlet. Tak ekonomka měla koleje a postupně jsem se dostala k něčemu, co jsem dokázala definovat, že chci dělat něco s internetem. A
A pracovala jsem pro digitální agentury v Praze a v Paříži, pak jsem spolu založila Bez realitky, první real estate startup, v době, kdy se tomu ještě startup vůbec neříkalo. A po každý to bylo prostě, jsem si dokázala vzpomenout na ten moment z toho vlaku. A je to něco, co dokážu sebrat odvahu a prostě udělat nějaký krok do neznáma. Dokážu to a udělám to a vyplatí se mi to. A tam je vždycky nějaká práce s tou komfortní zónou, protože ten risk je strašně nepříjemný. Stalo se mi to potom znovu, třeba když jsem pracovala čtvrtý nebo pátý rok v Google, tak jsem věděla, že to, co mám v Google, že není stejný, jako když pracuju pro startup. Už jsem to dokázala odlišit. To, co mě strašně baví, je vzít si papír a na tom papíru prázdným začít něco tvořit. A já sice nevyvím, ale to neznamená, že jakoby nemůžete z něco vytvářet. Když spojete lidi, spojete nápady a začínáte vidět, jak to funguje, tak to je pro mě to kreativní a to je to, co mě baví. Což mi ve velké firmě jako Google třeba chybilo. Tak jsem si vzpomněla na ten vlak a udělala jsem ještě jednou to, co už jsem znala, ten krok do toho neznáma, že jsem si řekla, Google je skvělý, skvělý benefity, že jo, lidi, krásná firma, všichni jako milují Google. A já jsem odešla z Google, aniž bych měla plán B, ještě jednou. A to byl ten moment, kdy vzniklo Gamee. A myslím si, že když dokážete pochopit tyhle momenty, kdy se dostáváte do nějakého jako plato, a že možná jste v nějaké zlaté klíčce, že všechno funguje, máte všechny benefity a tak, tak když se dokážete jakoby kopnout a říct si, zkusím ještě něco jinak dál, tak to možná může fungovat. A v tomhle bych chtěla říct, že je dobrý se to neplíst s tím. A teď já mám možnost v Gamee to vidět. Ještě vám musím říct trošku story o Gamee, abych popsat. A já jsem vám říkala ty super věci o Gamee. Nám se minulý rok povedly úplně neuvěřitelné věci sami, aniž bychom se vlastně moc snažili, že všechny ty ocenění miliony hráčů a všechno šlo úplně hladce. A tohle drží energii týmu nahoře, i moje samozřejmě, protože všechno, na co sáhnete, kam se podíváte, se stane a se daří. Jenomže takhle to normálně nebývá, že jo. Vždycky jsou jako ups and downs. No to se nám stalo na začátku tohoto roku. A my jsme měli aplikace v App Store a v Google Play a na začátku roku přišel Apple s tím, že nás aplikaci vymazal. A bylo to něco, co jsme se snažili zvrátit, ale prostě bohužel vyhodili nás z App Store, což jestli jako se pohybujete v aplikacích, tak víte, že to je docela big deal. Sice většina lidí má Android, ale iPhone je důležitý, většina je tam peněz, naši investoři používají iOS. Takže a my jsme se dostali do situace, kdy nás to přímo ohrožovalo a ze dne na den jsme přišli prostě o produkt, který jsme několik let vyvíjeli a Apple řekl, sorry, je to business decision, nějakým způsobem konkurujete s tím, co my děláme v gamingu a už vás tam nevrátíme. Takže to byla jedna první taková rána a hned další přišla v podstatě zatím, kdy my jsme měli miliony hráčů, kteří hráli v chat aplikaci, která se jmenuje Telegram, která hodně dává do popředí soukromí lidí a říká, že a údaje o lidech nedá vládám. No a protože má takhle jako takovýhle principy, tak některé vlády jako Irán, Izrael, Indonésie aplikaci nemají rádi a zablokovali. A tohle je další externí faktor, díky kterému my jsme přešli přes noc o miliony hráčů. A tyhle věci se staly hodně rychle za sebou. A teď máte firmu, která prostě jede na té energii, že prostě super nejperspektivnější, jeden z nejperspektivnějších startupů v Čechách a prostě top 100 značka. A teď tohle. A tyhle ty momenty jsou, které rozdělují lidi na dva tábory. Jedni, kteří začnou remcat a říkají, už to není jako dřív a blablabla, a pak ti druzí, kteří se zatnou a začnou jakoby hledat, co můžeme dělat. A my jsme nakonec našli, co můžeme dělat jako tým. Ale myslím si, že tahle situace mi pomohla pochopit zpátky k té motivaci, co to je vlastně jako je, když někdo přijde na pohovor a říká, no já se jako chci učit. A já bych vám to chtěla přiblížit v tom smyslu, že když někdo přijde a řekne, já se chci učit, takže to neznamená, že jakoby přijde do firmy a očekává, že ta firma ho bude jako inspirovat a rozvíjet, že to všechno přichází zvenku, protože to jako není ono. Tenhle člověk se dřív nebo později dostane do fáze, kdy už ho to jakoby nebaví, nebo je zrovna těžký moment v té firmě, jako jsme měli my, a on přijde a řekne, hala, už to ani jako dřív, já už se naučím, já už jdu někam jinam. A jde někam jinam a opakuje se úplně to stejný, že na začátku ta firma ho možná jako inspiruje, je to nový, že učí se, a pak si řekne, a už se jako neučím, já jdu zase dál. A tohle není to, o čem mluvím, to není ta jakoby správná motivace, protože ta druhá strana je,
že motivaci nečekáte, že přijde, že vám jako někdo přinese, že vás bude jako motivovat. To je, když to umíte dělat sami pro sebe. To je, když dokážete najít ty momenty, kdy si řeknete, hele, já už jsem jako v komfortní zóně, už začínám opakovat věci a začnete přemýšlet od sebe, co můžu jakoby udělat, co můžu změnit a začnete to dělat. A nečekáte, že vám to jakoby někdo dovolí, že jdete a uděláte to. A mě hrozně jako inspiroval jeden můj bývalý manažer v Google, který když na mě neměl vůbec žádný čas, prostě jednou za měsíc měl hodinu a čekali ode mě, že budu prostě rozvíjet YouTube přes 14 evropských zemí. A já jsem jako nějak měla pocit, že by mi s tím mohl třeba pomoct nebo nějak jako poradit. A on mi vždycky říkal, hele, na tebe nemám čas, co by si dělala, kdyby to byla tvoje firma? A tahle jediná otázka mi pomohla úplně se vším. A já od té doby, co s tímhle jsem se setkala a s tím, co jsem viděla, jak různá situace ve firmě modeluje lidi, tak věřím, že když prostě máme kolem sebe lidi, kteří jsou schopni vzít ten prázdný papír, aspoň myšlenkově prázdný papír, představit si, co se musí stát, aby, co potřebuju, co se musí změnit, co bych udělal, kdyby tohle byla moje firma, tak nejenom, že na té jejich práci to jde strašně moc vidět, ale zároveň to hrozně dobře působí na jejich vlastní motivaci, protože nemusí už nikdy čekat na to, jestli budu mít dobrýho šéfa, který umí pracovat s lidma. Možná jo, možná ne, možná se změní, možná se blbě vyspí, protože to už nikdy nebude záležet na někom jiném, než na mě samotný. No a tak to je jedna věc, která funguje pro mě, možná, že nebude fungovat pro vás, ale jde to prostě vidět. A já věřím, že když budeme mít kolem sebe v gamey a většinu lidí, který máme takový jsou, kteří tohle umí, tohle chápou, chtějí a baví je to, tak dokážeme úplně cokoliv na světě, co budeme chtít. Třeba i to, že nevadí, že nás Apple nestáší a myslí si, že jsme jich konkurence, že nám smazali miliony hráčů z Telegramu, že jsme prostě našli jinou cestu, že jsme se dokázali přetvořit a jdem dál, protože ve výsledku je to o tom, co lidi udělají, není to o technologiích. A takže to je ta jedna část, která je o risku a o remcání, nebo vlastně jako neremcání. Takže jestli se někdy přistihnete o tom, že si v hlavě říkáte, že tohle už jako není ono, nestojí za to, lidi jsou blbí, tak to zkuste otočit. Jestli nemůžete náhodou tohle celý smazat a změnit něco u sebe. A mě na tohle strašně moc pomáhá. A jakoby se nějak systematicky, to nefunguje na každý, ale mně to funguje, se jako systematicky vykopnout z komfortní zóny. A jedna z těch věcí je, že třeba si řeknu, jako nemám ráda vystupování na veřejnosti, tak se přihlásím na různý místa, kde musím, protože když už to slíbím, tak tam potom musím mít. A nebo že si třeba méně připravuju to, o čem budu mluvit, jako třeba dnes, že to je živá demonstrace. Ale jsou i jako jiné věci, jak to můžete udělat. A já bych vám hrozně ráda doporučila, abyste to zkusili. Zkusili jste si vybrat něco, o čem si myslíte, že je pro vás dobrý, nebo že je obecně dobrý dělat a nechce se vám do toho. A nemusí to být vůbec jako takhle soft skill věc, může to být úplně jako obyčejný. Já jsem nedávno zkoušela, že já hodně piju kafe, tak jsem si řekla, dobře, zkusím měsíc nepít žádný kafe. A teď třeba nesnáším studenou sprchu, tak zkouším jako měsíce sprchovat studenou sprchu. A oni jsou to jako blbosti, ale ono to strašně moc dělá s nějakým vaším mindsetem. Když si řeknete, tohle je asi dobrý, ale mně se to nechce. A když se přinutíte, ale nesmíte si říkat, jak to udělat do konce života, to je moc náročný, musíte si dát nějaký menší časový okruh. A že to zkusím, přinutím se, tak se něco změní, protože se pak můžete pochválit, že jste to dali. A to stejné je samozřejmě v práci a prostě všude. No, jste tady ještě? Já mám takovou jako hru malou, která nemá high score a kterou bych chtěla, abyste si zkusili, protože my se bavíme o motivaci a ona není jenom pracovní, že? To je vůbec prostě, jak vám je jako všude, jako v prostředí, kde se pohybujete, s jakou máte náladu, jakou máte energii. A tady je něco jako kolo života, já jsem to nevymyslela, já jsem to okopírovala, to je v pohodě. A jestli teďka vám to můžu rozdat, tak když si to zkusíte, to cvičení udělat, pak si ten papír schovejte. Hlavně ho nikomu moc neukazujte, když tam hodnotili přítelkyně nebo tak, dejte do kapsy, dejte na to datum. A když to zkusíte třeba za rok znovu, tak se můžete podívat, jestli se vám povedlo s něčím z toho hnout. A musíte to někomu říkat, je to asi pro vás. Já vám pošlu tady ty papíry, oni to nestačí. Takže a všichni ti, kdo mají Instagram, nebo jakoukoliv jinou kreslící apku. Já nevím, jak to udělat, bych do toho nefunila takhle moc.
test. Potřebujete papíry? Můžem když tak... Ne. Tak jestli už většina z vás máte, tak já s tím zkusím províst. Jo. Takže tady vám to tohleto jako půjde, to bude v pohodě. Tady je 8 různých kategorií, a který můžete nějak oskórovat. A jak vy cítíte, že teďka jako na tom jsou? Jo? Kdybyste měli pocit, že jako ve vztazích jste na tom teďka na nule, tak prostě tam zakroužkuje to nulu. Když je to prostě nejlepší na světě, už to líp nejde, tak jste na 10. Moc to jako neskoumejte, benchmarky nejsou. Prostě jak máte pocit. Takže nahoře to je o zdraví, o penězích, rodina a přátelé, zábava a hobby, a vztahy, fyzické prostředí, kde bydlím, kde se pohybuju, pracovní prostředí třeba. A potom ta práce, tak to je jakoby vaše kariéra, nebo to, jak se cítíte jako vzhledem k vaší práci. A ten personal development, nějak seberozvoj, dejme tomu. Tak si to zkuste oskórovat. A možná, že vás to překvapí, jenom když to jako fyzicky zkusíte vyplnit. Já teďka jako nemám žádný rozhřešení typologii lidí, že když vyplnili něco, tak něco. To samozřejmě není tak, že jo. To jediné, co můžete vidět, že tady to teda není jako, to není žádná osoba, to je vymyšlený příklad, tak třeba tady ten člověk, kdyby viděl, že má o hodně menší skóre na jedné z těch os, tak by si třeba mohl chtít nad tím zamyslet, jestli chce udělat jednu malou věc, kterou to může podpořit, aby tam byl větší balanc. A když to zkusí a za rok, nebo za půl, nebo za 3 měsíce třeba udělá podobné cvičení znovu, tak uvidí, jestli se mu to povedlo trošku víc vyvážit. A já se vracím zpátky k té motivaci, protože aby motivace k čemukoliv fungovala, tak já jsem úplně 100% přesvědčená, že všechny tyhle věci musí fungovat spolu. A když to tak není, tak to není moc jednoduchý. Daří se vám to? Chce se vám to dělat? No a ještě jako jedna věc vlastně, že já jsem tohle cvičení dělala poprvé těsně předtím, než jsem odešla z Google, jo, tak jestli máte nějakou dobře rozjetou kariéru, tak tohle vám ji může docela ohrozit. Protože já jsem si to vyplňala, pak jsem se na to koukala a říkala jsem si, já prostě musím zpátky do startupu, protože já jsem teďka úplně ve zlaté kleci a potřebuji si kopnout, jít někam dál. No. Takže pozor na to. Je to nebezpečné cvičení. No a vlastně poslední věc, ještě pak vám nechám jako třeba si to dodělat nebo si o tom přemýšlet. Jestli si o tom chcete pobavit, a nebo o čemkoliv z toho, jak vlastně my s motivací nebo vůbec v práci pracujeme v Gamey, tak já jsem tady dala 2 e-maily, jeden je na mě, jeden je na Pavla. Kdybyste se chtěli cokoliv zeptat, tak jednak my tady budeme, nebo nám třeba napište, nebo se přijďte podívat k nám do vily na Náplavce, jestli to, co říkáme, je fakt pravda, jak to tam vypadá, a když pracujeme na herní platformě, tady s touto filozofií. Tak to je všechno. A dík, že jste vyplnili ty lístečky a věřím, že vám to k něčemu bude a třeba se potkáme v Gamey a můžete zkontrolovat, jestli píšem dobře API.